Představujeme vám Reuse Centrum Ostrava jako dobrou praxi z projektu CECI. Jeho cílem je zvýšit povědomí občanů o cirkulární ekonomice a zdůraznit důležitost jejich zapojení. Chceme vás inspirovat k přijmutí udržitelných návyků, jako je právě možnost znovu využití věcí či sdílení. Reuse v češtině znamená opětovné použití. Reuse centrum je centrum, kde se opět používají věci, které někdo jiný vyřadil ze svého užívání. Ale pokud ta věc má stále svoji funkční hodnotu, je škoda ji vyhodit a proto je nabídnuta někomu jinému. Pořídíte nádobí, nábytek, hračky, sportovní potřeby, knížky, gramodesky a spoustu dalších věcí, které můžete v domácnosti využít. Najdete tady taky jízdní kola, dětské kočárky, ani ta velikánská knihovna, kterou tu máme, nepojme to množství, které dostáváme, takže snažíme se knížky občas i obměnit. Stačí se podívat kolem a uvidíte sama. Ty věci přinášejí lidé buď přímo sem do Reuse centra, anebo do kteréhokoliv z 11 sběrných dvorů, které v Ostravě máme. Tady si je pracovníci přeberou, umyjí, očistí, případně drobně vyspraví, pokud je to třeba, a vystaví je k prodeji. I když ono ve skutečnosti se o prodej nejedná, protože veškerý výtěžek, který z prodeje těch věcí získáme, je věnován na veřejnou zeleň v Ostravě. Každého zajímuje ani ne tak ty věci, které tu jsou, ale barevné řešení tohoto interiéru. To nám navrhoval náš spřátelený výtvarník a říkal, to musí mít šmrnc, to musí být hezké na pohled, a vymyslel právě tady to barevné členění. Takže předměty, které nám se lidé přinášejí, nečleníme podle tématu, ale podle jejich barvy. A tak třeba tady ve žluté zóně najdete klidně vedle sebe hrníček, talířek, ale taky třeba lyžařské boty. Děláme tady různé vzdělávací akce, jak pro veřejnost, tak pro školy. A je tady i veřejná dílna, kterou mohou lidé využít, když si potřebují něco drobně opravit a nebo vyrobit a nemají na to doma podmínky. Dobrý den. Dobrý den, mám dvě židle a jeden obraz do Reuse centra. Super, takže sběrný bod máme tamhle u těch schodů, jo? Jo, díky moc, jedu. Není zač? A tak je velmi důležité, aby ten člověk, který chce opravdu tu věc posunout do toho Reuse, do toho opětovného použití, aby řekl, já chci tuto věc darovat.